Takže čau, se díte Hunting, tady tam vás dalšího videa, tady máme do CSK, jo, přesně tak. Omlouvám se, že dneska vyjde video jenom z CSK, protože prostě dneska, no, prostě dneska jsem nestíhal nic, úplně samý včera. Takže dneska prostě bude jenom video CSK, neznamená dát like, popřípadně odběr. Jestli se vám tohle video bude líbit, tak napište do komentářů něco, co byste prostě něco tam pište, ale je mi jedno co. No. Jsem pořád nachlazený, to je taky důvod, proč natáčím dneska na jedno video. Od příštího týdne bych to už možná mohl být dobrý. A jdem na to, no. Počkej, tyhle. Ne. Ty vole, ale kurva. Jo takhle. Alfa. Tam tohle. A nám to je hru. První hru dneška, let's go. No, to dneska taky bude možná jenom jedna hra, protože ono ty hry předem se vám omlouvám, že nejsem úplně našlapaný v té hře, hraju tak úplný koště. To je věc číslo 1. A dále se nevím, co vám povědět, prostě to hraju jako úplný koště, no. Tak se mi... Hele, klidně se mi smějte, je to asi jedno, jestli mi budete smát. Je to jenom vaše věc. Já se každopádně budu snažit předvíst co nejlepší výkon, co v sobě mám. Ya bak bir tanesini kovalarken geldi dışarı. Počkat, vole, co to je? Gel bakayım şoför. La Sen şu an neredeydin hafız için? merkezde. Okul. Ben ışıktan uçuyorum ya. He, açıkta Ty okunabiliyor mu? vole. Tak dobrý, dám to našel úplně špatnou hru, to je super začátek. Teď dám to našel úplně něco jiného, jsem chtěl, super, a ještě ty vole voice chat musím vypnout. To mě mrdne ty vole v té hře. Tak já ho jdu vypnout teda ještě, když jenom nastavení tady, super. Na nulu. Super. Počkejte, vyplay. Mluví s bombou. No. Nevím, jestli nám to nejde, protože si zahraju to, co teďka najde, a když tak do příště to vyřešit, co to je. Abychom ukázal svůj inventář, tak to je tohle asi tak, no. Nemám úplně nejlepší inventář, to vím, ale za mě to není vůbec špatný, jako. Pak vám ukážu líp, takhle to úplně na hovno. Tak děláš si prdel. Takhle? Hej, to je zas video, ty vole, tohle. Co tohle zase je, ty vole? Od kdy se hrajou mapy s bombou v tolika hráčích, ty vole?
Píše to hodím poprvé. Ty vole, nebudem čekat. Já bych si co koupil, kdybych si Jo, jako já jsem v té hře, hele, jako... Já jsem ji hrál, to vám asi mohlo dojít, že jo, ale... Už jsem to trošku zapomněl, protože přece už jenom to nějaký pátek bude, co jsem tu hru zapl. Tak doufám, že to teda nedopadne úplnou katastrofu. Já potřebuji lepší, rychlejší sensku. Dobrý. Dobrý. Ty vole. Cože? To měl být můj kill. Ty vole, kdybych týpal na prvního týpka, tak se budu fakt jako stydět. Ten budu dostanu bombu. Ne, to je dobrý, nikdo mě nevymazal. Ty vede se střílej. Mě dozad se střílí, vole! Já budu rageovat, vole. Normálně nevím co. Ty vole. To úplně nasranej teď. Ty, já jsem úplně mutnul zvuk, já jsem kokot. No. To bych se mohl vzít teď, ty vole. Ale já vám ukážu svoje skilly s tímhle. Když jsem si moc nehrál. Nic. Úplně stál jsem teď. Ty vole, co se stalo? Se bojím. Jdu. Musí být hrdina. Ty vole, jak se ten čurák dostal? Ne, klid. Nevadí. Nevadí. To prostě se zlepším jednou snad, no. Dobrý, aspoň, že jsme to kolo vyhráli. Ty vole, tak znova. Já si snipu. Když to není ani AWPčko, ale vezmu. Tak. Ne, musím teďka trošku takticky. Nebudu chodit tady, se všichni střílej. Já půjdu tady tudy. Kde se nikdo nestřílí. No někdo tam umřel, že tam někdo asi bude. Cože? Počkej, jak jsem dostal takhle rychle sem. Kuci! Mám aspoň kill. To bylo hodně rychlý kolo jako.
Nás prostě hodně rychle spráskali. Ty já jsem si nekoupil, já jsem kokot. Zpátky, zpátky, zpátky. Kokos jsem. Dobrý, já se nechám ještě postřelit. Co se tam děje? Dneska úplně, že bojem jako. Moje reflexy jsou téměř nulové. Tak už nejsou nulové, ty vole. No můžu tam hodit ještě jinde, ty vole. Pičo. Pičo. Hej, a já jsem se asi dostal právě. Ty vole. Dáme ještě jednu hru a pak to ukončíme. Ty vole, já si mám kleplo. Ty vole. Možná už to ukončíme tady, to by stačilo, protože já jsem se trošku zlepšit, tak to bude všechno z dnešního videa. Viděli jste, jaký jsem naskylaný hráč. Zítra si dáme další video z CSK a zkusím si toho pro vás udělat víc. Tak se vidíme u dalšího videa a čau.